Zdravím Viktoriány, je mu 28 let, má blondětou hlavu, jeho číslo dresu je 27 a na půl roku si odskočil do Bundesligy. Řeč je o Františku Reiterlovi. S tímhle záložníkem dneska strávíme den. Podíváme se na něj na tréninku a protože jste mu posílali otázky, tak Reity pak na vybraní příspěvky odpoví a ten nejlepší ocení podepsaným dresem. Reiterlovi jste poslali přes 60 otázek. My za ně hrozně moc děkujeme. Záložník Viktorie vybral několik dotazů a tady jsou jeho odpovědi. Tak můj nejoblíbenější tým ve FIFA je, nevím jestli nejoblíbenější, ale teď s klukama s Vaňou jsem hrál za Brazílii, za národní tým Brazílie, takže asi Brazílie, no. Ale teď co vlastně hrála tady na mistrovství proti Německu, tak to trochu uvadlo. Tak já teď přemýšlím, žádnou jsem neudělal. Ne, dělám si srandu. Klasika, rozbitý okno, ale většinou to vždycky odnes někdo jiný. Tak děkuju za dotaz. Ve 14, tak všechno dělat na 100%. Hlavně to člověka musí bavit, nesmí tam být, já nevím, tlačen přes rodiče nebo nějak, aby to dělal kvůli rodičům. Hlavně ta zábava, mít z toho dobrý pocit a samozřejmě jsem si přidával po trénincích, ale nešlo to po každém tréninku, takže vždycky, když jsem měl sílu a energii, tak jsem si třeba něco přidal. No a taky samozřejmě jsem chodil běhat, ale to až když mi bylo víc roku. Tak po zkušenosti teď, co jsem byl v Německu, tak samozřejmě jsem byl za tu zkušenost rád. Viděl jsem, jak to funguje v cizině a kdyby přišla nabídka, tak člověk by musel pouvažovat, jaká by to byla nabídka, ale teď momentálně jsem zpátky ve Viktorce a věřím, že nastartujeme nebo uděláme takovou éru, za jakou jsem tady byl já. Tak to ne, ale tak asi bych se musel přejmenovat podle toho na Fiantu Aitola, ale já věřím, že za nějaký čas už to R bude vyslovovat správně. Tak Top Gear sledu, výborný pořád o autech a vysněné auto ani mám R8, ale že bych potom nějak dychtěl, tak to zas tak ne. Tak můj táta ani táta mýho táty takový vlasy neměli, jsou spíš hnědé vlasy, takže jsem taková výjimka, no asi, snad jsem teda rodičů. Tak tomu toleru, protože já zase Milanovi říkám Melde, takže v tom bych problém neviděl. Nějaký moravský ten Hantec znám a když se bavím s Milanem, tak tam zase má ten brněnský Hantec, tak tam některé věci nerozumím, ale stáhl jsem si do telefonu aplikaci Hantec, překlad, takže,
takže když tak to hodím do toho překladače. A v Horvětě nic neprovedl? Tak těch věcí bylo, že to už jsem prošel všim, takže hodně věcí, hodně vtípků. Nemůžu vybrat teď jeden, no, to je jich hodně. Tak těch zápasů bylo víc, ale kdybych měl vybrat, tak samozřejmě CSKA Moskva v Lize mistrů, kdy se mi podařilo dát góla a pak proti AC Milan, kdy jsme vyrovnávali úplně ke konci a to byla velká euforie. Tak když jsem přestupil, tak jsem v Ostravě, myslím, že měl jedenáctku. Ta byla zabraná pro desítku a jedenáctku, mají takový špilmachři, takže to já moc nejsem, takže 27. Líbila se mi, nemám v tom žádnej nějaký, že bych byl tomu číslu, že bych nějak došel, prostě jsem si to jenom vybral. Abych to upřesnil, tak já spíš ze zálohy jsem se posunul do obrany. Teď hraju obránce, ale vím, že můžu i naskočit v záloze, takže útočník je vlastně hodnocený od gólu, takže bych musel dát góly, to by se mi líbilo, tak to možná trenérovi navrhnu. Tak tohle video vzniklo spontánně. Myslím si, že mělo celkem velký úspěch a zatím nic neplánujeme, takže věřím, že ta spontánnost zase přijde a natočíme nějaký takovýhle vtipný video. Tajnou schopnost žádnou nemá. Jsem úplně normální a jaké zaměstnání jsem snil jako dítě, těch bylo víc. Chtěl jsem být, já nevím, hasič, popelář. Takže to ještě může přijít. Tak to si myslím, že by mi problém nedělalo. Já jsem vlastně s hadrákama neboli s gumotextilkama začínal, takže na škváře, takže v tomhle já jakoby problém nevidím. Takže si možná koupím a vlítnu v nich na zápas. Tak šipky teda moc nehraju, ale my máme šipky v místnosti, kde se člověk rozcvičuje, protahuje, takže tam, když se připravu na zápas, tak si jen tak hodím a vůbec to nemá žádný vliv, ale jelikož většinou strefím ze tří šipek přímo do černýho, do prostřed. Takže všechny dotazy byly výborné, ale vybral bych jeden, který Adélka 14 let, která se mi ptá, jestli můj táta mého táty měl zářivé blond vlasy jako já, to se mi strašně líbí. Takže tuhle otázku bych vybral jako nejlepší. Ale samozřejmě těch otázek, všechny otázky byly výborné.